Ta prohlídka nových sálů začne asi ve 2 hodiny. Přijdou tam všichni z radnice. Takže já bych se pro vás stavila asi tak kolem poledne, hned po obědě. Jsem moc zvědavá, co na to budete říkat. Pane primáři, haló, slyšíte mě? Promiň, Petruško, vzpomněl jsem si, jak to bylo. Tenkrát lepší. Česká televize má co nabídnout nejen ve svém vysílání, ale také na DVDčkách nebo CDčkách. Fanoušci seriálů České televize si tedy přijdou na své. Dobrý den! Dobrý den, nádražce. Tak co tomu říkáte? Dobrý, co? Nádhera. Hele, a Bachová přijede. Vy byste snad zařídili londýnskou filharmonii, kdybyste chtěl, pane starosto. Mám litu, že tu není Arnoš s Lindou. To mě taky mrzí. Doufám, že aspoň Linda přiveze nějakou tu medaili z Paříže. Jak jste sem tu muzikálovou hvězdu vůbec dostal? Ne, tak kombinace šarmu a assertivity. Ne, ona manželka s Bachovou jsou kamarádky. Ona se jezdila hodně na prázdniny. Míšo, vy jste perla našeho oddělení, vážně. Škoda, že jste zabetonovaná v takový škebli. Pochutnejte. Je dobrý na nervy. Je to sladký. Počkejte, já vám pomůžu. Dík. Díky. Viděli jste ji? K tomu říkám snídaně šampionů. Ještě si k tomu našej kruje Bloody Mary. Rozpíš mi. Ich bin dein Manager. Ich passe auf deine Termine auf. Wenn du nicht mit mir zusammenarbeiten willst, such dir einen anderen Deppen, der dich dahin bringt. Škoda, že vás ve státech nenaučili, jak se obléknout ke vstupnímu pohovoru. A co vás tak táhne k nám na malé město? Máte dobrou pověst a tradici. Teda aspoň váš primariát. A slyšel jsem, že máte vybavený funglnový sály a málo lidí. To znamená hodně práce. To je v pohodě. Nikoho nebaví tvrdnout na čekačce. Prosím, tady. Světla jsou. Lepše. Chtěl jsem se zeptat, jaký je rozdíl mezi chirurgickým a ortopedickým sálem? Ortopedický sál vyžaduje mnohem důkladnější zajištění hygieny. Případný zánět v kosti totiž pro pacienta znamená obtížnou léčbu a vážné následky. A ta klimatizace, to je taky náročnější než jinde. Tak si někdy zkuste osekávat kyčelní kloub hodinu v gumový zástěře. To je horší než sauna. Z nového vybavení bych rád upozornil na RTG, zesilovač napojený na nemocniční počítačovou síť, počítačovou navigaci. No já myslím, že za těch 65 milionů jsme toho udělali víc než dost. Tak, prosím, pojďte za mnou. Škoda, že to není paní primářka, má doktor Sela. Nevíte, kde se mohli zdržet? Prosím.